Tak, podívej, vidíš? Děkuji. Ano. Dobrý. Ale potřebuji učit. Potom já jsem myslel, že dám čarovou skleničku. Aby tady byli, a pak o nich budu povídat. Ano, ano, ano. Tak já nic nedělám a začíná to být jako teda dost otravný. Zjistil jsem, že budu muset něco dělat. Já jsme vás dlouho neviděli, my jsme se viděli každou chvíli, my jsme sousedé. No proto já nic nedělám, já nejdu ven. Zůstávám. Boudě, jako, takže... No já dělám už jenom to nejnutnější, abych se udržela v čistotě, byt, aby byl prádlo, vželený, ale tak mě to nevadí. Já když si mám umejt vlasy, což si musím nejčastě kvůli tomu tvaru, Ježíš, to je úplně. Já bych ráda těch kadeřnici, že si jenom zepnu a dělejte se mám.